Já jsem Ohana z Ohana's World of Pure Imagination a vítám vás u videa, ve kterém vám představím knížky, kterých se zbavuju ze své knihovny. A nebudou to úplně všechny, já vám tady řeknu o těch, které jsem ještě nečetla a rozhodla jsem se, že je ani číst nehodlám, ale taky jsem vyřadila ještě některé, které už jsem četla a nelíbily se mi, ale o těch tady teď mluvit nebudu, protože by to bylo vyřazuju tuhle, tu jsem ani nedočetla. Takže systém bude takový, že já vám teď tady řeknu o pár knížkách, které jsem ani nečetla a vyřazuju je, protože v předminulém videu jsem říkala, že hodlám trošičku zredukovat svoji TBR i tímhle způsobem, že prostě knížky, které už mě nezajímají a nechci je číst, prostě vyřadím a nebudu se nad nima trápit, nebudu se do nich nutit. Ani je prostě zkoušet, protože vím, že většinou stejně, když jsem některou knížku vlastně zkusila, i když jsem věděla, že prostě to nebude úplně ono, tak to nakonec dopadlo tak, že to nebylo úplně ono, akorát jsem se nad ní trápila těch 100 stránek, stejně jsem ji vyřadila. Takže tohle jsou věci, které prostě ani zkoušet nehodlám. A potom teda ještě nějaké ty další. Já svoje vyřazené knížky vždycky prodávám a dole pod videem máte vždycky odkaz na můj bazar, na databázi knih a na trh knih. Já jsem se tentokrát rozhodla, protože databáze knih nějak měnila pravidla svého bazaru, že databázy už nebudu updateovat, takže tam už budou jenom ty zbytkové knížky, které prostě jsem tam zadala dřív, než změnili ten systém. Ale trh knih je teďkon updateovaný a nově u mě na stránkách na Facebooku je album s fotografiemi. Na každé fotce máte vždycky jednu knížku a nad ní cenu plus cenu poštovného. Můžete mi psát buď tady na tom Facebooku, klidně i na té databázi knih, i když třeba mi budete psát o knížkách, které jste viděli jinde. Ten trh knih funguje skvěle, i když tam mi žerou peníze za každou prodanou knížku, takže tam je to zase trošičku jiný systém. Ale jakoukoliv verzi si vyberete, kdekoliv mě budete chtít kontaktovat, prostě mi řeknete, jaké knížky chcete, nebo jestli jenom jednu nebo víc. Pokud by to bylo víc, tak já samozřejmě spočítám tu celkovou cenu, hodíme tam nějakou slevu a poštovné se spočítá za celý balíček, takže to potom vychází o něco líp. A hlavně já se potom zbavím víc knížek najednou, což je super. A jinak já samozřejmě jsem... Teď nevím, co jsem chtěla říct. No to je jedno, prostě vyberete si ty knížky, napíšete mi, jaké chcete. Pošlete mi peníze a napíšete mi adresu a já hned, jak ty peníze vidím na účtu, tak ty balíčky odesílám. Můžete se právě třeba zrovna na té databázi podívat na moje hodnocení, že jako fakt to tam lidi píšou, takže to není jenom, že já to říkám, ale je to jako pravda, fakt to tak funguje. No a jinak prostě pokud si nic nevyberete, tak samozřejmě jako smůla, že jo, ale já doufám, že alespoň některé z vás tyhle ty knížky zaujmou a budete je chtít. A tím, že já jsem tohle video nestihla natočit už včera, než jsem dávala to album na ten Facebook, tak už některé knížky, ale jenom asi 4, jsou zabrané. Takže to prostě zjistíte, až mi napíšete, já vám to když tak řeknu. No, tak, jdeme teda na ty, které jsem vyřadila ze své knihovny, protože prostě je ani číst nehodlám. První z nich je Já a Kaminsky od Daniela Kelmena. Tuhle z toho já jsem si koupila v levných knihách, ještě spolu se Starým králem ve vyhnanství a Zahradníkem pana Darwina. Ani jedna z těchto dvou se mi nelíbila, a ačkoliv je to vlastně jenom stejná edice, ale jiný autor, tak prostě mě nějak neláká zkoušet ještě tu třetí z té edice, protože prostě, když už se mi nelíbily dvě a je to jakoby podobný styl, nebo prostě chápete těch knížek, tak silně pochybuji, že by se mi ta třetí líbila. Navíc tahle má být o slepém, myslím, malíři. Jasně, že maloval slepý a teďkon za ním někdo jede dělat rozhovor na jeho vzdálenou prostě chatu někde v horách nebo kde. No to je jedno, prostě dvě už mě zklamaly, takže třetí už ani zkoušet nehodlám a tudíž se zbavuju všech tří. Tak, potom tady mám knihu Doživotí zase, to bude jako příběh asi skoro všech
Zase jsou to levné knihy. Martin Jun, román, kde není ani slovo míněno vážně. Mě toho z toho zaujalo hlavně tou obálkou a tím, že tam není ani slovo míněno vážně, ale teď, když jsem si zkusila přečíst znova tu anotaci a zkusila jsem se i začíst do té knížky samotné, tak prostě se mi zdálo, že tohle by mě nezaujalo, že to není ten typ humoru, který já bych měla ráda, takže prostě jsem se rozhodla, že to ani zkoušet nehodlám. Počítání hlav od Davida Maruseka, zase levné knihy, a tentokrát by to mělo být snad sci-fi z budoucnosti 2134. A je tam nějak o omezení, jasně kvůli přebytku populace. No prostě je to obrovitánská bichle, která mě nějak prostě neláká tou anotací a tím, že je to takhle obrovitánské a dlouhé. A je to styl, který já obvykle ani nečtu a vlastně dokážu mě z něj zaujmout jenom velice výjimečné knihy a o výjimečných knihách člověk slyší, o téhle jsem nikdy nic neslyšela, tak prostě nějak mě to úplně jako neláká. Potom tady mám Paměti Barryho Lyndona od V.M. Thackeraye. Já jsem od něj četla Jarmark marnosti, a ani ten jsem nedočetla, ale ten se zatím nechávám, protože tam pořád ještě doufám, že tu druhou polovinu přečtu. Ona je ta knížka rozdělaná na dvě části, takže já jsem přečetla tu první, což je zhruba polovina. A druhou část jsem nečetla s tím, že jako jsem doufala, že se k ní někdy znova dostanu. Už je to hodně dlouho, co jsem přečetla tu první část. Ani nevím, jestli bych si pamatovala tu, vlastně, co se tam stalo úplně přesně, kdo je kdo, jaké postavy a tak. A teďkon vlastně jsem si koupila tuhle tu druhou od toho samého autora. A jelikož předpokládám, že to bude ten samý styl, do kterého už se teď musím docela nutit u té jedné knížky, tak prostě tuhle tak nějak rovnou likviduju. Nehledě na to, že oni podle toho natočili film, takže jsem se rozhodla, že se prostě podívám na ten film a nebudu s tím ztrácet nějak víc času. Takže tak. A já vím, když se spousta lidí chytla za hlavu, film ale není jako knížka. Já vím, že film není jako knížka, ale pokud mě ta knížka nějak extra nezajímá, tak se s filmem spokojím. Tak, hotovo. A potom tady mám Tři mocné ženy od Marianne Dion. Já jsem z téhle zlaté edice knížek měla těch věcí víc, některé jsem zkusila přečíst a nelíbily se mi, zatím se mi líbila přesně jedna. A některé jsem teďkon ještě znova prostě prošla, ty nepřečtené, zhodnotila. Většinu jsem si nechala, ale tuhle jsem se rozhodla vyřadit, protože prostě zase zní jako něco, co už by mě dneska nezaujalo. A k té teda ještě vyřazuju i ty dvě, co jsem zkoušela přečíst a nelíbily se mi, takže Dívku v puntíkových šatech a Jakobiánův dům. Tyhle ty knížky, oni jsou docela jakoby pro náročnější čtenáře, řekněme. A já prostě nejsem náročný čtenář, já fakt mám radši ty braky, co se čtou jednoduše a rychle a jste skrz ně ani, že jo, nevíte jak. Ne úplně totální braky, ale prostě chápete mě takový ty. No, takže tyhle tři knížky jdou taky někam do háje. Tak potom tady máme Jamu a kyvadlo a jiné fantastické povídky od Edgara Allana Poe. Zase, já jsem si koupila v levných knihách hlavně kvůli té obálce, protože je úžasná. A měla jsem ji tady nějakou dobu dokonce postavenou právě jakoby tou obálkou dopředu, aby mi tady jako dělala trošku, no, chápete? Ale s tím, že prostě jednou si tu knížku přečtu, že ji nemám jenom na ozdobu. No a teďkon jsem tak nějak procházela tu poličku těch mých klasik a většinu jsem se rozhodla, že si stejně nechám, že prostě je to klasika, takže tomu alespoň tu šanci dám. Tahle jsem dala šanci tím stylem, že jsem si vybrala jednu náhodnou povídku a zkusila jsem se do ní začíst. A ten styl Poův je vážně prostě naprosto pro mě neskousnutelný. Spousta lidí ho čte, má ho ráda, dobře, já jim to přeju, já prostě ne. Takže po jednom pokusu prostě vzdávám Poua a vůbec veškerou snahu o to ho přečíst. Takže toho se zbavuju, ale to je jedna z těch knížek, která už je zamluvená. Tak, a potom, když už jsme teda u těch klasik, tak jsem ještě prošla, co tady nahoře, vy to tam neuvidíte, ne.
A co tady nahoře mám vlastně edici světových autorů, jo. Co dřív vydávali levné knihy, takové ty malé černé knížečky s tím červeným pruhem. A já jsem jich tehdy nazbírala docela dost, ale s tím, že vlastně jsem si je kupovala hodně vzácně, protože to jsem byla ještě na střední škole, měla jsem velice malé kapesné, neměla jsem žádné extra prostě jako možnosti kupovat si knížky, neměla jsem vlastně ani možnost se do levných knih dojít jen tak podívat, takže vždycky třeba, když jsme byli se školou někde na výletě nebo tak, protože prostě v mém městečku levné knihy nebyly. No a tak nějak jsem prostě jich pár nazbírala, je fakt, že co jsem na tu edici koukala, tak třeba některé jiné by mě nejspíš zaujaly mnohem víc a chtěla bych je, takže si možná je někdy budu skupovat různě na bazarech, ale z těch, co tady mám, jsem prostě vždycky jako si říkala, že všechny jednou přečtu, protože jsou to přece jenom klasiky, nebo prostě většina takové ty jakoby důležitější knížky, ale teďkon jsem se rozhodla tím, že jsem je tehdy skupovala tak jako docela slepě, prostě kterou zrovna měli a zaujal mě název, tak jsem si ji vzala. Tak jsem si řekla, že bych mohla zkusit projít ty anotace a rozhodnout se, jestli by mě to vážně jako mohlo zaujmout. A nakonec jsem díky anotacím teda vyřadila přesně 3 ze svojí sbírky. Je teda škoda, že prostě tu sbírku nebudu mít tak rozsáhlou a celou, i když třeba si časem dokoupím zase jiné, tak tyhle třeba prostě už tam mít nebudu. Ale říkala jsem si, že je lepší, aby si je pořídil někdo jiný, kdo třeba o ně bude mít větší zájem a skutečně si je přečte. Takže vyřadila jsem France Werfla, Ne vrah zavražděný je vinen. Vyřadila jsem Gogola Mrtvé duše a vyřadila jsem Lorda Jima od Josepha Conrada. Prostě zkusila jsem si přečíst ty anotace, protože ono u těchto knížek je problém, že oni pořádně anotaci nemají. Oni zezadu mají vždycky informace o tom malíři, který namaloval ten obrázek, co oni použili na té přední straně. A potom uvnitř na první stránce je vlastně jakoby životopis toho autora, nebo životopis, no chápete, prostě jakoby život toho autora, vypsaná jeho díla s tím, že když zmíní to dílo, ve kterém to zrovna máte, tak tam jakoby o něm něco málo řeknou, ale tady třeba zrovna jako anotace působí jenom jedna věta. K jeho nejslavnějším románům patří Lord Jim, v němž Konrád odhaluje pomocí různých vypravěčských hledisek a záběry narušující myslet událostí hloubku zla v lidské duši. Co z toho jako víte? Já jsem nakonec si se v anotaci dozvěděla, že třeba zrovna tohle je o nějakém námořníkovi a jeho putování a pak snad možná i někde z trosku. Já nevím, já už to se nepamatuju, ale každopádně jsem prostě přečetla tu anotaci a říkám ne. Tak. Potom jsou tady další, je tady Princezna Alžběta od Alison Weirové, Dramatická cesta k trůnu. Tuhle, ta je z levných knih, já jsem ji zkoušela číst s tím, že jsem ji vrátila na poličku, že se pokusím někdy v budoucnu znova nebo ji alespoň dokončit, protože vidíte, tady mám ještě záložku, jsem se dostala takhle daleko, jo, takhle prostě. No a teď s odstupem času, prostě když si vzpomenu, jak jsem se nad tou knížkou trápila, tak prostě mě ani v nejmenším neláká zkoušet jí číst znova, takže prostě jde dopryč. Potom jsou tady 2, které jsem si koupila tak nějak jako, že jsem prostě byla nadšená, že jsem je vůbec jako potkala, protože je znám z opravdických knihkupectví. A potom, když jsem je donesla domů, tak jsem si jako začala v podstatě okamžitě říkat, ale teď já tohle číst ani nějak jako nechci. No, jsou to Tajemství porodní báby a Osudy porodní báby. Já tenhle knižky znám v jiném vydání, vlastně jako hardbacky klasické. A právě mě jako docela překvapilo, že jsem je potkala v levných knihách v tomhle tom vydání. Myslím, že teď už tam dokonce mají snad i 3. díl možná, jestli je to možný. Každopádně tyhle tam vidím pořád, ještě prostě neskoupily se. A já právě tím, že ty knížky znám z jiných vydání a to, tak jsem si říkala, páni, to je něco prostě, že mají v levných knihách a ještě takovýhle prostě malý paperbacky, který já mám ráda. Super, prostě skvělý, jdu do toho. Koupila jsem si rovnou oba 2 díly, co tam měli tehdy.
A teď prostě, když jsem procházela tu knihovnu, co vlastně jako číst nikdy nehodlám, tak jsem si tady jako přečetla jenom ten začátek. Německá říše v době vlády císaře Fridricha Barbarosy, Sasko, 12. století. A upřímně je to bychlé, ta druhá taky, je to historické, což je sice fajn, já proti historickým knížkám nic nemám, ale zrovna tyhle z takhle hluboké historie, ale jakoby stále ještě středověku, mě prostě nikdy nějak zvlášť nezaujmou, obzvlášť když je to takováhle prostě obrovitánská věc o nějakém zase putování a bůh ví jakých zážitcích. Takže ne. Tak, ještě jedna z levných knih. Všímáte si toho, jako jo, co se tady děje. A zítra večer vyjde Slunce od Tomáše Štambery, další prostě historický román, který já už teď nemám nejmenší chuť ani zkoušet, takže prostě jde rovnou do pryč. A poslední je bohužel dárek. Je to, já tady posunu. Jdi pryč, no tak, posuň se, ať je na to vidět. Ještě. Tak. Teď se srovnej, nejsi zmačkaná. Tak. A je to analfabetka, která uměla počítat od Jonasa, já jsem posouvala tuhle tu věc, kterou bych možná mohla vyhodit, ale tak, když už tam je. Tuhle tu knížku já jsem dostala, myslím, že k Vánocům od mamky. S tím, že ona se zapamatovala, že jsem měla stoletého staříka od tohohle z toho autora, ovšem už si nezapamatovala, nebo jsem mi to možná nikdy ani neřekla, že stoletý stařík se mi strašně nelíbil a nebavil mě. A tahle prostě předpokládám, že bude ten samý styl, když je to ten samý autor. A já nemám nejmenší chuť se znova pouštět do tohohle autora, protože prostě stoletý stařík byl naprostá hovadina, podle mě. Nechápu, proč se tolika lidem líbí, ale dobře, ať se jim líbí, jenom já to číst prostě nebudu. Takže bohužel, i když je to dárek, tak ani tu šanci tomu nedám, protože prostě tohle autora už znám z jiné knížky a fakt jako to nehodlám zkoušet, no. Takže bohužel analfabetka jde taky pryč. No a to už jsou teda všechny ty nepřečtené, které jsem vyřadila s tím, že tady vlastně za tou kamerou mám ještě další prostě hromádky. Já až to dám zase v kuchyni ke stěně, vyskládám prostě do těch tří sloupců, tak vám to vyfotím a asi tu fotku hodím jako tu miniaturu, abyste se mohli pokochat tím, kolika knížek se zase zbavuju. S tím, že ale z toho posledního videa vlastně se jich docela dost prodalo, jakože valná většina. Takže to byl docela úspěch, že jsem se jich zbavila, takže teď se můžu zbavovat dalších. Prošla jsem celou tu knihovnu, takže teď jsem s tím zase spokojená, co tady mám. A uvidíme, až některé z nich přečtu a zase se mi třeba nebudou líbit. Možná se jednou poučím a nebudu si kupovat permanentně knížky jenom protože jsou levné, nebo prostě protože je někdo doporučoval. A potom vlastně se nima zklamat. Takže tak, vy se teda můžete podívat na trh knih, na databázi knih a hlavně asi doporučuju tu facebookovou stránku, která bude pro nás pro všechny nejjednodušší, kde je ten bazar. Já ještě hodím asi odkaz přímo na ten bazar pod video, abyste se nemuseli proklikávat prostě tou stránkou, protože vím, že většina mých odběratelů tam nemá like u mě, takže prostě abyste mohli jenom kliknout a vidět. A no, pokud vás tam některé knížky zaujmou a budete je chtít, budu ráda. Píšu tam vlastně, že je teda možnost poslání knížek normálně klasicky doporučeně s tím, že teda peníze předem, anebo předání v táboře, a nebo budu na světě knih, takže v sobotu budu na světě knihy, takže klidně můžu předávat knížky i tam, pokud bychom se tam zrovna nějak mohli sejít. Takže tak, to už je teda opravdu všechno, vy se podívejte, co vás zaujme z toho, čeho já se zbavuju, a mějte se krásně a ahoj.